Už mi to vypí. Já se to právě začínám zužívat, ne? No tak když se to zahy dřevo, tak to tady stejně musí být lapet až na to dílu, ne? Jo, můžete. Pojď. Teďko začíná ten prudký kopec. Jo, teprve začíná, jo? No. Ty, Richie, to vypadá, že je to nějak na hovno, ne? Já už se zpátky nedostanu.